Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Dovolte mi vyjádřit upřímnou soustrast všem pozůstalým po obětích otřesného teroristického útoku v Paříži. Doufám, že se brzy dozvíme viníky a budou tvrdě potrestaní. A také doufám, že naši vládní politici a také ti po celé Evropě konečně otevřou oči a začnou nekompromisně hájit práva a bezpečnost slušné většiny. Znovu vyzývám vládu ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL, aby okamžitě uzavřela naše hranice a konečně kývla na dlouhodobý návrh našeho Hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD na zavedení nulové tolerance nezákonné imigrace. A znovu žádám vládu, aby konečně odsouhlasila návrh našeho hnutí SPD na postavení islámského práva šaría a džihád mimo zákon. Tento náš návrh vláda v létě ve sněmovně zamítla. Vláda musí přestat být servilní vůči Bruselu a začít hájit naše národní zájmy. Tímto vražděním v Paříži začala v pátek 13. listopadu válka v Evropě. Asymetrická válka, kde na jedné straně stojí opoziční vlastenecké síly, jako je naše hnutí Svoboda a přímá demokracie SPD, neustále cíleně rozkládané, cenzurované a umlčované politicky korektními politiky, zmanipulovanými a prolhanými médii a propagandou spousty aktivistů a neziskovek, zatímco na druhé straně stojí statisíce odhodlaných islámských bojovníků, kteří sice nemají mnoho co ztratit, ale když dobudou Evropu, mohou velmi mnoho získat. Jak se můžeme my zde v České republice bránit, když máme Sobotku, Dinsbíra, Schwanzenberka, Pelikána, Pánka, Šabatovou a další skvěle placené vlastizrádce v zádech? Skutečné řešení je jen jedno. Potřebujeme nutně nové parlamentní volby v co nejkratším termínu. Potřebujeme nutně rozhodnou a akceschopnou vládu, pro kterou je na prvním místě obyčejný občan České republiky. Potřebujeme parlament zbavený všech alkoholiků, vlastizrádců, eurofilů, korupčníků a poslanců, kteří v životě nepracovali nebo kteří jsou závislí na penězovodech a dotacích z Evropské unie. Je jasné, že vláda ČSSD, Hnutí ANO a KDU-ČSL naprosto selhala v základním úkolu a tím je obrana zájmu státu a obyvatel. Již není čas čekat na řádný termín voleb. Při tempu vývoje situace se může snadno stát, že už žádné volby nebudou, jelikož současná česká vláda již odsouhlasila přijetí tisíců nezákonných imigrantů z islámských zemí do České republiky a podvolila se diktátu Evropské unie. Již před měsícem jsem varoval ve sněmovně, že i evropský Europol jasně sdělil, že v rámci imigrační vlny do Evropy sem přišlo přibližně 5 000 bojovníků islámského státu. Ale ani s naší vládou, ani s vládami v Evropské unii tyto informace ani nehly. Vyzývám také vládu, aby občanům umožnila referendum o vystoupení z Evropské unie. Tento návrh našeho hnutí SPD již totiž vládní koalice letos 3x ve sněmovně zamítla a žene nás tak do absolutní katastrofy. Přijďte na naší demonstraci 17. listopadu ve 14 hodin na Václavské náměstí nahoře u muzea. Musíme všichni společně jasně ukázat vůli národa. Začíná to těšit o všechno. Přijďte všichni. Děkuji vám za pozornost.